Takže ahoj, tady Lepese Alice a já vás vítám u nového videa. Toto video bude takový kecací, něco jako na Lepesenelech. Prostě kecání s Nelou, Lucka 1, Lepese a tak. Akorát, že už se budu jmenovat Hey You. Napsala jsem si takovýhle seznam, je to celkem dlouhý na mě, nečekala jsem, že toho bude tolik. No a postupně se ke každý té věci vyjádřím. No prostě můžeme jít na to. První bod je videa přes prázdniny. A to proto, že já jsem si myslela, že ten první měsíc budu vydávat celkem dost videa, ale tak se to asi nepotalo. Protože nejdřív jsem byla asi 3 dny doma, to jsem stihla nějaký videa natočit. Ale no prostě pak jsem jela jedný babičce z máminé strany, pak jsem jela na týden k babičce z tátové strany a pak zase na týden sama bez rodiny k babičce máminé strany. Bylo to hrozný a teďko jsem ani na týden doma a zase pojedeme do Itálie. Takže první měsíc zabitý. No a ještě k tomu, když jsem nějaký ty videa měla natočený, tak jak si, no prostě. Foťák se mi rozbil, tak já jsem musela všechny fotky, co se mi vešlo, přesunout do počítače na flashky a tak dále. Měla jsem jich tam přes 5000 mimochodem. No a prostě videa už se mi nikam nevešla a ty fotky prostě, to byly fotky, o které jsem nechtěla přijít. A o ty videa já jsem netušila, že o nich přijdu, ale prostě ty fotky jsem si dala od úschovně, protože přes prázdniny mi nějaká společnost to vytiskne. No ale prostě, jak byl ten foťák opravně, byl tam asi 4-5 dnů, pak mi to teda poslali zpátky, ale všechny videa, co jsem tam měla, všechny věci, tak mi vymazali fakt a snad tohle s tím ještě dát během prázdnin, no. A nějaký videa ještě plánu. Tak, dále tu máme prostě to, jak natáčím obecně. Ještě nejsem tak zkušená, prostě natáčím jenom chvilku, viděla jsem Lepese jsem vydala zatím jenom 3 videa, i když jsem někdy spolupracovala s Kájou. Jo, ahoj Kájo. Jo, je tvůj kamarád. Písku. Jinak jsem mě nekouká. No to je jedno. Prostě nejsem tak dobrá, ale časem bych to chtěla dotáhnout někam daleko, snad aby mě sledovalo aspoň, já nevím, 15-20 lidí, to je můj dosavadní plán, co bych chtěla dosáhnout tak do 6 měsíců. 20 lidí aspoň, abych věděla, jestli mám pokračovat nebo ne. A když jich nedosáhnu, tak prostě budu pro sebe a ne pro ně. No, to by bylo asi k tomu natáčení, že nejsem ještě tak zkušená, ale to bylo asi všechno. Další bod je teda kvalita. Já to točím na foťák, obyčejný prostě kapesní foťák. Takový ten do ruky od Olympu. Prostě to není tak dobrá kvalita a ta kvalita, i když na foťáku to vypadá celkem dobře, tak když to uploadnu na YouTube, tak to už tak dobře nevypadá. Další je teda délka videí. Já osobně bych chtěla vydávat videa tak jako 10 minut. 7, asi tak jako zlatý průměr 7. No, ale jak si by... Já když chci uploadnout na YouTube video, tak prostě se mi 5minutový video nahrává půl hodiny. Prostě nejde internet a já většinou nejsem doma sama, aniž bych ten internet prostě jakoby zpomalovala někomu jinému. A to věřte, že když to brácha zjistil, že natáčím, já jsem to jako ukecala, že si to natáčím jenom s kamoškou, no ale jakože o tom totiž nevíc, jak to hrozí. Já to prostě snažím utajit, protože tato nechce být vystupovat na YouTube. A na žádný prostě, ani na Facebooku nesmím mít svoji vlastní fotku. No, prostě ta délka souvisí s tím, že
i s tím prostě, že když já se snažím nahrát třeba 10minutový video, tak mi prostě spadne Wi-Fi a nefunguje 2 dny. Takže já radši natáčím malý krátký videa a pak je spojuju do dalších, takže to zabere i víc času v tom stříhání a tak. Takže 5. bod je pravidelnost videí obecně prostě. Před prázdninama jsem ty videa nevydávala, protože prostě na to nebyl čas. Já se připravovala na několik prostě olympiád z matiky, zeměpisu, dějepisní, češtiny, z přírodovedy přírodopisu. Potom ještě z fyziky tam byla nějaká olympiáda logická a tak dále. A navíc jsme měli ten poslední měsíc jsme byli doslova zahrnutý písemkama, protože přes rok nás nějak moc učitelé neznámkovali. Ale bez vašku. No a tak ty videa nebyly moc, ale já doufám, že se to v té sedmičce změní, protože 7, že jo. No ale když se přepočítám, tak vlastně, jo, toho učení by tam mělo být i víc, no tak uvidíme, snad to nějak dopadne. 6. bod se váže k seriálu Ztracená a jde o to, že já jsem vlastně vydala zatím jenom to intro a jinak nic víc. Jak jsem říkala předtím s tím koncertem, tak já jsem vlastně měla už asi 3 díly předtočený, ale jak se to dalo do té opravny, tak já nemám velký flashky, nemohla jsem to nahrát na flašku, protože to mám starý. No a jak si prostě jsem všechno mi to tam vymazali. No a je to jako musím natáčet znova. A ten první díl, že jsem čekala tedy počasí, kdy bude pršet. A teďkon, abych zase mají ty tropické teploty čicí, tak teďkon, abych zase čekala, že bude jednou pršet. Co to je za logiku? Já musím vezmat na světlo, protože to je poslednímu bodu a to je prostředí. Musím se měli všimnout toho puntíku, puntíku. Tak tohle to prosím vás, je to puntík čtyřka, kterou jsem malovala. Ale snadíš někde jsem si to natiskla a zabralo mi to půl hodiny. Většina A4 na puntíku. Takže já jsem to musela typovat narýsovat, i když jsem nějak pravidelně, tak jsem musela na barvy rozředit, ještě asi hodinu. Tak jsem to seděla a musela jsem ještě na teďky ještě nějaké puntíky rovnoměrně rozmístit, aby nebyly tady třeba takové fialové u sebe, a to si naprosto nevěděla. Potom já, když jsem chtěla jak natáčím to Ztracené, jak jsem měla, tak já jsem si musela k tomu skoro všechny nábytek vyrobit sama. Karton, dřevo, barvy různé, lehovky, šípky, polštářky, vypařené, knížky a tak, oblečení, to všechno jsem si vyráběla sama. Takže tohle by bylo jenom děkuji, že jste to dislike, jestli prostě okomentovali, co se vám na videu líbilo, nelíbilo. Po případě odběr, i když se 4 videí, asi ne. No prostě vám děkuju a
bych, abyste mi pod video něco napsali, co bych měla změnit a tak. S kvalitou ani zvukem toho moc neudělám. Tak prostě děkuju a strašně děkuju. Já furt všude děkuju. No prostě mějte se hezky.